Ahoj lidičky, já jsem Luka. Já musím ven návod na letadlo. Já vám ukážu, jak se to staví. Tak tady uděláte 4. A tady uděláte odsah. Je. Jejda. Omlouvám se. Sakra. A vy můžete si udělat, že vy se musíte postavit taky tady to, ale nejprve má letadla křídla. Ty uděláte takové. Sakra! Pardon. Ne. Tak. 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 Tak to uděláte letadlo. Tady budou 3 a teď budou 4. Tak tady uděláme 3. 1, 2, 3. Tady uděláme 4. To vidíte. Tady uděláme takové. A mám to mít tam tady to, betonuje, musí být tady, bude potřeba toho, to už 4, a tady taky, stejné, a tady si můžete dát tady to, že to bylo na stejno, a tady můžete si dát, blablabla, tyhle pěstole, tak možná vám napadne, tyhle, pardon, a vy si, je, takže se mám, že to mi to blokne, takhle udělat tohle, tady můžete ještě dát tady to a máte, já to už nemůžu, tady to utratím, to vám umím lance. A ty kola, my potřebujeme 3. Tak my si dáme na, jak se to lítá, tak tady a mám to na 3 kola. Teda no, já jsem to mohl chtěl takhle. Ale třeba, tady byl kola, máte leto, ale je to, ne. A jak mi to ještě nejde, co zatím, tak, a máte letadlo. Jo, letadlo, můžete si takhle, no počkáme chvíličku, a pak, budete koukat, jak to jsem už udělal, už to nastavilo a dělá to dobře. No čekáme, až se to nám upraví. Tak já jsem někam. Ale tím. Tomáše! Fuck! Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý.